Všechny meze, jako bych byl balíková dodávka. Já jsem přece listonoš, to je moje práce. Jen doufám, že má dnes pytlík dobrou náladu a nebude si vymýšlet. Na takový těžký náklad by mi měli přidělit horské kolo. Ta okna neviděla hadr celé měsíce. Vidíte, pytlíku. Jenom si nemyslí, že tě budeme obskakovat každý den. Tomáš, jako dárek k narozeninám jednou za rok je až dost. Jako bychom neměli dost svojí práce, musíme ještě dělat za tebe tu tvojí. Jepak, dobrota se nevyplácí. Vidíte toho nechte, že vám není hanba. Jedeme na návštěvu za stříčkem Pytlíkem, tak přestaňte už vyvádět. Kam pak ta výprava, nazdárek děti, jděte popsat Pytlíkovi k narozeninám. Nebude vám vadit, když půjdeme s vámi. Jak dlouho to ještě potrvá? Pospěš si, cvrčku, ten dárek má být k narozeninám a ne pod stromeček. Oslava už docela jistě začala. Kdo ví, jestli ostatní zatím všechno nesnědli, hrozné pomyšlení. To máte všichni řeči, ale že byste mi trochu pomohli, to nikoho z vás nenapadne. Srdčku, tady máš ten vrták. Chtěl to přece. S tímhle sice můžeš vrtat, ale do korkových zátek. Kde jsi to vůbec vzal? No víš, původně jsem šel vyhrabat jednu kost, ale bylo tam tohle. Jenomže mě teď vývrtka zrovna moc nepomůže. Kdyby ses tu cvrčku trošku rozhlédl, určitě bys našel, co potřebuješ. Kvůli tvému nepořádku se vůbec nenajím. Snad už to je. Přineste zadní kolo. Tady je. A já vezu sidecaru. Výborné. Arambula vystužil pneumatiky arambulastikem. Je tu můj vlastní vynález. Není to pro něj škoda? Určitě skončí v nejbližší zdi. A já budu spolujezdec. Držím jednu dietu za druhou a stejně nehubnu. Na tebe působí diety opačně, ty po nich ještě tloustneš. Jaké diety, ten ani neví, co to je, natož aby je držel jen tím slovem, omlouvá svůj hlad. Přikryjuj, ať je to překvapení. Pytlík bude samou radostí skákat až do nebe. Motorku s vozíkem si přál už dlouho. Snad nikomu nepřijede nohu, měl bych si radši vzít pevné boty. Proč jsem se tak těšil? Určitě na moje narozeniny zapomněli, eh? Hurá,
je tu pošta, veze mi moje dárky k narozeninám. To je strašná váha, já už necítím lítka v pytlíku. Měl by se stěhovat někam, kam bude pořádná cesta. To všechno si na mě vzpomněl. Mohli by vzpomínat, ale nemuseli by posílat těžké balíky. Píše mi dokonce kačer Donald. Objednal jsi z pohlednici s autogramem? A tohle je od Šmoulu. Na balíčky se nepodíváš? No ano, dopisy můžu přečíst později. Padne ti jako ulitá, v té ti bude teploučko. A rukavice, to bude od tety Marty. Aby ti v zimě neumrzly palce ani rozum, posílám ti, milý pytlíku, teplé oblečení. Chudák, teta, myslím si, že máš rozum. Blázen, kdo tento hrnec podceňuje, v nouzi naléhavě vždy k užitku je. Kamarádi z kuželny, hernajs, plavajs, co to je? Co pak to jsou nějaké dárky? Já nejsem eskimák, abych v létě nosil kulichání mimino, abych čural do nočníku. Takhle rozčileného jsem tě ještě neviděl. Ale podívejme se, tak on má narozeniny a mě nepozval. Jen počkej, tohle ti nedaruju. Není to pan Hlemíšť? Jak je? Co to vlečete pod tím prostěradlem? Dárek pro pytlíka? A jaký? Až ho uvidí, tak mu oči vyletí z důlku jako hlídači. A co mu dáš ty, čokoládového šneka? Nechte si ty svoje věčný narážky na šneky. Tahle dnešní mládež nemá z ničeho respekt. Ohoho, děkuju. To jsem ale zvědavý. Sírový dort, ten zbožňuju. Ne, kdepak, možná až později. Teď se podíváme na ten druhý dárek. Někde to uvízlo. Jdeme zabrat. Pozor. Rychle utíkejte pryč, strašidlo, schovejte se, rychle do domu a zamoukněte dveře. Kdy chodí strašidlo za bílého dne? Co to jenom může být? Pytlíku! Hodně zdraví, hodně štěstí! To je dárek od nás! Pytlíku! Jsem ti všechno nejlepší, pytlíku? My také! Já jsem úplně vyvedený z míry. Mým dárkem je pozvání na zítřejší oběd. Díky. Podívej se už konečně na náš dárek. Co to je pro mě? Co pak jste to asi vymysleli? Něco pro milovníka, motorek. No, juchu, já nemám slov, to je červený blesk. Vy jste skvělí, to vám nikdy nezapomenu, tomu říkám dáreček. Už se těším, jak se budu prohánět lesem. A tady máš ještě přilbu ve stejné barvě. Díky, nakopnu motor a vyrazím na objížďku. Frejdo, my pojedeme s tebou. Nejeď moc rychle, pytlíku. No jo, jen žádný strach. Musíš si na ní zvyknout. Jak toho vše uměla znám, jistě přistane na nose. Jupí, jupí, chytím se na svém stroji jako černý anděl. Tohle nedopadne dobře. Jestli se nezabije, tak může mluvit o štěstí. Jak se tahle věc zastavuje? Kde se tady berete? Tak stojí, jsou to naše děti, udělej něco. Deleju! Policie, jedna splašená motorka právě ujíždí lesem a unáší mi moje děti! Uhni mi, Hlemíšti!
žarebáku, nemůžeš přece jen tak projet mým domem. Když neparkuju na vyhrazeném místě, tak mi to žádná pojišťovna nezaplatí. Co se stalo? Nevíte, proč nic nevidím? To byl ten blázen, rychle za ním. Tak už pust ten plyn. Jaký plyn? Kde to je? To bude kous té motorky. Snad se Pytlíkovi a dětem nic nestalo. Měli jsme si sebou vzít radši lékárničku. Pojďte se tam podívat. Policie je už na cestě, ta je určitě najde. Moji chudáčci malí. Ale když se rozčílím, si musím přepudrovat nos. Tohle je na mě příliš. Musím se doma uklidnit. Ta zmizí vždycky, když začne jít do tuhé. Pošlete sanitku k bezinkovému keři. Leží tady Pytlík, taky kdo jiný. Tamhle. Myslím, že už chudák vypustil duši z těla. Tak mu ji tam zase napumpujem. Víš, jak nás to učili. Je, vletěl mi tam šnek, ale já jsem měl přednost. Hele, s tím oživováním ti to vyšlo. Vidíš, a za tohle se dávají medaile. Tady je. Je cítit stejně jako jindy, to znamená, že se z toho dostane. Kde jen mohou ti mý chudáčkové být? Ach, to je hrůza. Tady jsme, přímo nad vámi. Pomozte nám dolů, my skočíme. Chytejte. Luci. To vám byla jízda fakt nádhera. Jo, Petrik uháněl jako závod. Díky bohu, že jste zase uměřili. Ale večer půjdete bez řečí do postele, víte proč? Vydal správným směrem. Sestra Vášková na operační sál. Sestra Vášková, okamžitě na operační sál, přivezli úraz. Promiňte, sestřičko, ale kam teď našeho kamaráda vezete? Na operační sál, tam ho profesor Bručoun rozebere a zase poskládá dohromady. A myslíte, že se uzdraví? To se dopředu nedá říct, ale profesor Bručoun se poradil už s horšími případy. Tolik prášku, to snad ani nebylo nutné, sestři, vždyť on o sobě stejně neví. Napřed si ho pořádně prohlédneme, abychom věděli, odkud začít. Řekneme si, co kam patří a pak ho poskládáme. Jejda, to zní příšerně. Co mu tam dělají? Operace se vcelku zdařila, jenom se mi zdá, že v hlavě to pacient nemá zcela v pořádku. Za to vy nemůžete, profesore. To on má tak od jak živa. Tohle, že má být Pytlík, vždyť vypadá jako egyptská mumie. Přineste mi sem můj nový nočník a nezapomeňte na ten sírový dort. Já mám takovou radost, můžu? Nešla byste se mnou na skleničku nektaru? Co takhle dnes večer? Co říkáte? Pozvání na skleničku nektaru nikdy neodmítnu. Znám jeden příjemný podnik u růžového trnu. To dneska vyšlo. Co je?
Stůj, zastav se! Honem, pojď, Čmuchálku. On si pitlík na pořádek nikdy nepotrpěl, ale tohle už na něj nevypadá. To udělal určitě zloděj, ale co u pitlíka pohledával? Vypadá to sice hrozně, ale co nedělám? Slyšel jsi o pitlíkově nehodě? Leží v nemocnici, ale už je mu líp. Snad nechceš, abych ho litoval, to on mi proletěl domkem jako kulový blesk. Vždyť jsi přece pojištěný na všechno možné, ale já ti nesu zajímavou novinu. Tak to vysi. Verda má rande s jednou sestřičkou. Řidič, který utrpěl zranění následkem divoké jízdy lesem, je již mimo nebezpečí. Oh. Halo? Je tu někdo? A to jsi ty, Oskar. Dobrý den, Beruško, jak pak se dneska vede? Díky, dobře. Jestli pak už jsi slyšela tu novinu. Právě hlásili v rádiu, že pitlíkovi je líp, ale jak to vypadáš? Hrozně, co? Ten slavný jezdec mi projel domečkem, ale já myslel jinou novinu, že si Ferda našel v nemocnici novou přítelkyni. Počkej chvilku! Neměl jsem radši mlčet. Ne. Sestra Beruška, to jsou mi věci. Proč to přestrojení? Co chceš dělat? Já si na tu sestřičku došlápnu. Jeden do nemocnice a rychle! Od vás mi ta nechutná dieta chutná. Řekněte, kdy se tu objeví ten váš kamarádiček Ferda? Proč máte tak nazlobený hlas, sestřičko? Co pak se vám přihodilo? Vstupte! Dobrý den, tak půjdeme na ten nektar. Tahle ta je pro tebe, pitlíku. A tahle je pro vás. Trhal jsem je sám. Sestřičkou mezi námi je konec! Já už tě nikdy nechci vidět! Brrr! Tahle sestřička se nepodobá Berušce jen vzhledem, ale má i stejné rázné způsoby při rozhovoru. To byla legrace. Někdo na tebe musel určitě Berušce žalovat. Vsaď se, Ferda! Ta sestřička nám určitě poradí. Promiňte, prosím, hledáme našeho kamaráda Pitlíka. Cože? Vy dva jste tady ještě chyběli, přišli jste se mi smát, ale teď se zasměju já. Zdálo se mi to, nebo to byla Beruška? Druhá taková neexistuje. Takhle vybarvený teď nemůžeme mezi brouky. Jak se jen o Ferdově schůzce mohla dozvědět? To bych taky rád věděl, ale proč jste přišli až dnes? My jsme se za pitlíkem chystali jít už včera, ale pak jsme si všimli něčeho prazvláštního, co nás nakonec zdrželo. Když jsme si včera večer domlouvali návštěvu u pitlíka, šli jsme okolo jeho domku a zahlédli, jak se nějaká temná postava blíží dovnitř. Nahlédli jsme oknem a viděli jsme, jak ten zloděj prohledává každý kout a všechno převrací vzhůru nohama. Vypadalo to, že hledá něco určitého a když to nenašel, tak zase odešel. A protože si úplně klidně rozsvítil světlo, snadno jsme poznali, kdo to je. Představ si, byl to Myšák Sally. To určitě hledal moje album autogramů, protože jsem mu ho nikdy nechtěl půjčit. My jsme ho se Čmuchálkem taky nachytali. Kde to album máš? V truhlíku na kytky. Prosím tě, Ferdu, schovej ho u sebe. Aby to krtek spral. Někde tady přece musí být. Myšičko, myš, pojď ke mně blíž. Co je? To není o tebe hezké okrádat nemocného. Já tady nic nekradu. Chci si jenom něco vypůjčit. Pitlík má vzácné album s autogramy filmových hvězd a já jsem ho ještě nikdy neviděl. Jenomže nevím, kam ho schoval. Pomůžu ti a tak se mu pomstím za zničený domek. Půjdu a vytáhnu z něho, kde ho má.
Když se ti to podaří, dostaneš ode mě každý den čerstvý salát. Pojď. Hledej, šmuchálko. Už ho mám, už ho mám. A ty jsi šikovný pejsek. A teď ho schováme za semi. Přestaňte prosím, aspoň na chvilku, to hrozně lechtá. Přišel jsem ti popřát brzké uzdravení, to víš, my řidiči musíme držet spolu. Oskare, tebe bych tady opravdu nečekal. Na tím se netráp, škody mi zaplatí pojišťovna. Ano? Ano, a ještě na tom něco vydělám. Nepovídej. No, přinesl jsem ti dárek k narozeninám, když jsme dobří sousedé. Hele, nemohl bys mi půjčit své album autogramu? Jo, no... No, když o něj stojíš, prozradím ti, kde ho najdeš. Je teď u Ferdy. Díky, kamaráde. Stačí, konec návštěvních hodin, pacient potřebuje klid. Víš, že to děláš skvěle, Beruško? Nechte si toho. Jak se slíbila Ferdovi, co? Kdo je u vás Beruška? Já jsem Izolda, tvoje sestra. Tak to byl ty, kdo Berušce žaloval na Ferdu. Už ať si pryč. Konečně ti to došlo, ale už je pozdě, protože teď běžím za Myšákem říct mu, kde najde to album. Ty zrádče. Pár fotografií s podpisy filmových hvězd. To tedy vážně nechápu, co na tom všichni vidí. Tady u nás to bude jako v trezoru. Tak povídej, jak jsi v tom špidále pochodil. Podařilo se ti z pytlíka vymámit, kam ho schoval. Nenapínej mě, mám už připravenou celou bednu salátu. Kdo se se mnou spolčí, ten nikdy neprohloupí. Má ho Ferda. Tak tedy zhůru za Ferdou. Když nám ho nebude chtít vydat po dobrém, tak použijeme násilí. Beruškou jsem si to pěkně zavařil a přitom to s tou sestřičkou bylo naprosto nevinné. Tak co mám teď dělat? Co kdyby si jí zkusil zavolat? Haló? Tady je pytlík. Chci tě varovat před Oskarem. Bude po tobě chtít, abys mu půjčil moje album. Ne, abys to udělal, protože ten zrádce proradná na tebe donášel Berušce. To má na svědomí Oskar. Musím to okamžitě zavolat Berušce. Budu ti držet palce. Dobrý den, tady je Beruška. Kdo mi to volá, prosím? Dobrý den, tady Ferda. Je to ta krásná sestřička Beruška? Já jsem nikdy nedělala sestřičku. Děláš si ze mě legraci? Já vím, že ne, doopravdy. Chtěla jsi mě jenom vyzkoušet. Nemyslíš si, že jsem to nepoznal? Ale to jsou jen hloupé výmluvy. Kdy ty jsi mě naposledy pozval na stojíčku? To mělo být překvapení, nebo si myslíš, že bych jiné nosil kytky? Ferdo, asi tě budu muset odpustit. Hned k tobě letím. Juchu, chů, tak ona mi to odpustila. Pozor na pusu, aby se zas neprozradil. Haló, Ferdo, jsi doma? Tady je tvůj soused Oskar. Je tady ten starý hlemiždí salát, Ferdo. Kdo? Co je, co bys rád? Pytlík ti vzkazuje, abys mi půjčil jeho album autogramu. A já ti mám od pytlíka vyřídit, že jsi pěkný podvodník. Okamžitě otevři, Ferdo, otevři, Ferdo. Sally. Buď to nám dáš to album, nebo tě proženu kafem. No pusť mě, já nemůžu dýchat. Cici, jak pomoc, chceš, nikdo tě neuslyší, buď to album, nebo je po tobě. Když mě zabiješ, tak se nikdy nedomíš, kam jsem ho schoval, tak už mě pusť. Pusť mě konečně, prosím tě. To je moje poslední varování. Počítám do tří a jestli mi to neřekneš, tak bude zlé, takže... Okamžitě, Ferdu, pusť, Sally, varuju tě. Ahoj, ale to my si jenom tak hrajem. Dávám mu kurz sebeobrany, že to tak, Ferdo, řekni. Jestli se Ferdy ještě někdy dotkneš, zařadím si tě na jídelníček. Naschledanou, Ferdo! Naschledanou a děkuju ti! Zase měl štěstí, ale jednou mi to vyjde, Ferdo. Tak, a udělám ještě jedno malé kolečko. Tak, a jsem tu. Děkuji, Beruško. Teď jsem nejšťastnější mravenec na světě. A tamhle je náš závodník. Tak, konečně už mě pustili domů, Ferdo. Díky za zavolání. S Beruškou jsem to urovnal a to své album máš tady. Kamarádi si přece musí pomáhat. A taky by o sobě neměli roznášet klepy. Odpusťte mi, já jsem to nemyslel nijak zlé. Uf,
ruku, najde mu v ruku, výdrž má. Na kytaru válí, zpívá ze všech sil, tak pojď, půjdem s ním. A všechno zvládnem snáze, když nás bude víc, stále víc a víc. No tak dej si říct, spousta nápadů, parta kamarádů, známá firma Ferda.